Poslední ochranu ovocných stromů obyčejně provádíme někdy v červnu až srpnu proti strupovitosti nebo mšicím, ale tím nám taková ta ochrana o ty ovocné stromy pomocí postřiků končí. Vy jste mě ovšem překvapil s něčím úplně jiným. O co se jedná? Ano, máte pravdu, i tady v říjnovém období budeme pokračovat dál v ovocných stromech, postřicích, protože se ukazují nové zkušenosti. A to za prvé by to byl postřik nějakým kapalným hnojivem, ideální močovinou, a za druhé potom mědí. V jakém období tedy budeme provádět ty postřiky a proč je vlastně provádíme, když se to dřív nedělalo? Ty nové zkušenosti nám ukazují, že ideálně vlastně při začátku opadu listí postříkat veškeré ovocné stromy, to znamená jabloně, hrušně, broskvoně, třešně a tak dál, zhruba 5% roztokem močoviny a vody. To znamená, že do nějakých 10 litrů postřikovače přidáme půl kila té močoviny. A je to z důvodu toho, že vlastně ta močovina, když vlastně stříkneme na ty zprvu padající listy, tak ta močovina způsobí to, že ty listy okamžitě spadnou po ten strom, a zvláště při zahradách, kdy se neúplně dobře nebo kvalitně sezbírává organický odpad, to znamená listí, posečená tráva, tak ten dusík nám způsobí to, že opravdu velmi rychle ten dusík, ta močovina, přispívá k rozkladu té organické hmoty, tomu klasickému rozkladu. Vy jste tady hovořil ještě o jednom postřiku, ten provádíme současně s tím prvním, nebo ten si necháváme až na později? Ten druhý postřik je měďnatým přípravkem. Už z toho titulu měďnatý přípravek víme z praxe, že se nesmí s ničím míchat. To znamená, určitě nepřidáváme dohromady, ale provádíme jako druhý postřik. A to v období právě po opadu všech těch listů. To znamená, ideálně postříkat tu močovinu, ty listy nám spadnou a po nějakém týdnu potom opadu potom postříkáme ty ovocné stromy měďnatým přípravkem. Vy tady zmíníte měňatý přípravek, ale já si vzpomínám, že ten se používá na jaře proti kadeřavosti broskvoní. Přesně tak. My budeme tenhle ten přípravek používat i na podzim? Přesně tak. V minulosti se ukazovalo, že pro tu kadeřavost, když jste zmiňoval, je ideální stříkat proti kadeřavosti na podzim a potom jednou, řekněme na podzim, a dva až třikrát někdy potom dorašení na jaře. Podle ale posledních zkušeností se nám zase tenhle starší model vrací, to znamená ideálně postříkat i teď po opadu listů tou mědí. A samozřejmě na jaře potom nezapomínáme na ty dva až tři postříky dále. Ale říkali jsme na začátku, že vlastně stříkáme všechny ovocné stromy. To znamená, u těch broskvoní je to samozřejmě vynikající benefit pro tu kadeřavost teď na podzim. Ale proč všechny ovocné stromy? To je z důvodu toho, že když stříkneme ten měďnatý přípravek už na ty holé stromy, na to dřevo, tak působí jako taková sanitárka, řekněme, takový preventivní postřík proti tomu, aby nám zbytky těch houbových chorob, které zůstávají prostě pod stromy, na listech a tak dál, nevnikly do toho dřeva, do těch větví, do toho kmene, a tam, aby nepřezimovali. To znamená, ta měď jakoby ochrání ten strom před těmi, řekněme, starými nebo těmi letními houbovými chorobami, které tam zůstaly. Takovým novým přístupem je na ty přípravek, který je perfektně odolný dešti, což právě tady v tom říjnově listopadovém počasí je vždycky problém. To znamená samozřejmě stříkat bez deště, ale pokud je na tenhle typ přípravku jednatého zaprší, řekněme, ty dvě, tři hodinky potom, tak už se ten postřik nesmije a ten přípravek opravdu zůstane v tom dešti a působí tak, jak jsme si vykládali. Vyhlašujeme novou soutěž o ceny, které věnovala firma Valmark, výrobce doplňků stravy. Soutěžní otázka zní, která část olivovníku obsahuje velké množství látek účinných pro snižování krevního tlaku? Za A listy, za B kůra. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru REC, mezera A nebo B, na telefonní číslo 906 0210, a to do středy 26. října do 12 hodin. 5 diváků, kteří správně odpoví na soutěžní otázku, získá balíček doplňků stravy od firmy Valmark. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář a také na www.telereceptar.cz. Co říkáte tomu názoru, že když pes ztrácí zrak, sluch a přestává dobře chodit, že se má co nejdřív zajít k veterináři a jak si požádat o tu poslední injekci?
Já jsem bohužel byl nucen před rokem toto rozhodnutí udělat, protože náš jezdevčík měl nevylečitelný nádor. V okamžiku, kdy tedy trpěl bolestmi, tak jsem se k tomuto kroku odhodlal. Je pravda, že by se vždy toto mělo projednat s veterinářem a udělat to na jeho doporučení a opravdu je toto krajní řešení a poslední služba, kterou tomu pejskovi můžeme udělat. No, uvidíme, co na tuhle otázku poví poradce chovu českých horských psů Tomáš Trdla. Starým psům nejen stárnou klouby, ale taky smysly. Přestávají vidět, přestávají slyšet. Jaký s tím máte zkušenosti? No, přiznám se, že se potýkám. Sám se seznamuju s těmito problémy, jak se ztrátou smyslu sluchu, tak i se ztrátou smyslu toho vidění. A je to teda těžká potíž. No. Je to věc, která nás trápí. Určitě chovatele všechny, patří to ke stáří taky. Vaše kony slyší dobře, její 10 let? No, koní právě patří do té kategorie psů, kde nás to postihlo. Je vlastně už 3/4 roku úplně hluchá, takže můžu říct, že opravdu je to trápení a je potřeba naučit se s tím žít a vymyslet způsob, jak s tím psem komunikovat, jak vůbec uplatnit tu činnost v tom každodenním životě. Já u našeho Alfonze nepoznám, jestli mě neposlouchá, anebo jestli neslyší. Už je mu o 2, skoro o 3 roky víc než koní. Dá se to nějak rozpoznat, ta hluchota? Tak, jak? Na to existuje test, který je takový základní. Vždycky odbornou věc bych nechal veterinárním praktikům, ale ten test je vcelku jednoduchý. Většinou k tomu poslouží druhý člověk, který je někde v pozadí, takhle jak si budeme povídat, vezme třeba pytlík piškot. Protože pytlík piškot to je pro psy stimul naprosto 100% a ve chvíli, kdy už uslyší pes zašustit ten kornout, tak většinou otočí hlavu tím směrem a začne se o to zajímat. Druhý pokus třeba může být zase v ústraní někdo, třeba za námi zapíská pískací hračkou. Většina psů na ten zvuk reaguje a otočí tím směrem hlavu a prostě zkoumá, co to je za zvuk. A třetí extrém je píšťalka, ale to už tam to není tak 100%, že píšťalku může slyšet i hluchý pes nebo pes s komplikací sluchu. Může slyšet tu píšťalku, ale ty piškoty vám 100% určí, že ten pes prostě má problém se sluchem. Já mám někdy dojem, že ten náš Alfons už přichází o zrak. Řekněte mi, jak se pozná, že ten pes už nevidí? Tak zase, s tím zrakem je to další taková věc, která patří ke stráří a takový základní vodítko, jak to poznám, je, že pes mi začne narážet do překážek, špatně odhaduje vzdálenosti a nebo ráno, když vstává, tak mu trvá trošičku díl, než se zorientuje v tom svém prostoru. Prostě trvá mu to o chviličku díl. A jak doporučíte ovládat takového psa, který neslyší? Tak u toho psa, když neslyší, tak přiznám se, zpočátku jsem si myslel, že postačí jednoduchý náznak posuňky, tak jak se to třeba učí na kinologickém cvičišti. Něco malinko z toho jsem svý psi učil, ale přiznám se, že mě trápí to, že to nefunguje ve 100%, když ten pes začne být hluchý. Prostě jsem překvapený, ale nefunguje. Ale co pomůže, je přehnaná gestikulace. To znamená, na to přivolání člověk musí poskakovat, mávat, rozhazovat rukama, ten pes na to zareaguje. Ale těžší věc je právě na to, abyste vůbec rukou mohl něco ukázat, upoutat pozornost toho hluchého psa. To je věc, která je opravdu nesmírně těžká. Pomůže třeba, já nevím, hození šišky v lese, hození vodítka za tím psem, pokud je v dosahu. Já myslím, že důležité také je těm starým psům trochu omezit stravu, ale co vy byste osobně doporučoval si především ohlídat u těch starých psů? Tak, u starých psů všeobecně omezení stravy a dieta, to je velký klad. A u těch, kteří mají handicap, který je postižený buď to tou hluchotou nebo slepotou, je to i ohlídat si prostředí, kde ten pes se pohybuje a i u pejska, který byl zvyklý prochodit celý život třeba na volno s vámi na procházkách, tak teda přichází situace, že potřeba vzít vodítko. Jakmile vzniká situace s nějakým potenciálním nebezpečím, musíme zapomenout na to, že jsme byli zvyklí se psem pracovat na volno, musí přicházet teda vodítko a tomu psovi vlastně dělat průvodce přes ty nebezpečné úseky. A nyní rekapitulace rad nejen do zahrady. Pro hubení hlodavců jsou vhodné požerové přípravky ve formě měkké návnady nebo parafínových bloků. Obě formy návnad se dají dobře umisťovat jak do interiéru, tak hlavně do exteriéru. Jsou totiž velmi odolné vlhku. Po opadu listí ošetřujeme ovocné stromy přípravkem, který zabraňuje vstupu houbových chorob do dřeva a je tak po sezónním preventivním ošetřením.
používáme fungicidní mědinatý přípravek, který je odolný smivu deštěm. Zveme vás do Lysé nad Labem na čtvrtý ročník výstavy Exotika 2011. Sejdou se zde jak chovatelé akvarijních ryb, pavouků, hlodavců a šelem, tak i chovatelé drobného exotického ptactva, papoušků, bažantů, vodního ptactva a holoubků. Expozici zvířat a ptáků doplní aranžmá pokojových a exotických rostlin. Novinkou je výstava teraristiky, která nabídne nevšední zážitek v podobě plazů a ještěrů z různých koutů světa. Součástí výstavy je otevřené mistrovství drobných exotů Ptačí svět, soutěžní výstava barevných a postavových kanárů a bodovaná výstava nazvaná Polabské derby andulek. Pro návštěvníky je připravena nabídka exotických a pokojových rostlin, potřeb pro chovatele, pěstitele a také trh exotických zvířat a rostlin. Výstava Exotika 2011 se uskuteční na výstavišti v Lysé nad Labem od 27. do 30. října vždy od 9 do 17 hodin. Upozorňujeme vás na výstavu orchidejí, která proběhne ve skleníku Botanické zahrady Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze na Slupy. Výstava začíná 28. října a potrvá až do 13. listopadu. Víc už se nám do toho dnešního receptáře Prima nápadů nevejde, i když bychom mohli díky nápadům z vašich dopisů vysílat klidně až do večera. Tak naschledanou za týden ve stejném čase a na stejném místě. A už to můžete zasnout.